Takže zdravím všechny a vítejte opět do dalšího videa. A vítejte opět do dalšího simulátoru. O můj bože, já vím, nikdy jich není dost. Dneska si zopakneme historii a zjistíme, jak se potopil Titanic. Počkat, sakra, tohle nejsou moje chytrý brýle. Ale to nevadí, dneska mě můžete věřit, protože já jsem samozřejmě dodělal jako každý jiný člověk základku. No a vrhneme se na to. Jedna věc, která se mi strašně líbila u téhle hry, je, že vy prakticky můžete tu loď potopit jakýmkoliv způsobem chcete. Můžete nastavit různé situace. Jako třeba teďka se rozhodnu ušmyknout tady tenhle stožár a půjde pryč. A i tenhle půjde pryč. A lidi začnou pomalu jistě řvát, řeknou si, o můj bože, loď se potápí. A spadne na ně první komín a spadne na ně druhý komín a třetí komín. Mě to strašně baví, jak to takhle můžete jenom ušmyknout. Hele, uděláme z tohohle takový trochu větší kabrio, taková loď v kabriu verzi. Počkat, zkusíme ušmyknout celou vrchní palubu. O, můj bože, tak je všichni ve first classu, teďka jsou nejspíš mrtví. Ale to nás nezajímá, protože my netestujeme first class, my jsme pěkně úplně na spodku téhle lodi. A zatím se nepotápí, že? Zatím Jack a Rose můžou utéct, rozhodnout se, jestli půjdou spodkem nebo vrchem, nebo nastoupí do nějaký lodičky. A vy jim přeseknete plány, doslova jim přeseknete veškerý plán. A loď se začíná potápět. To je dobrý, že můžete tady prostě useknout ten spodek té lodi. Ok, tak jdeme udělat něco fakt razantního u téhle lodi. Něco fakt brutálního. Třeba, že to takhle prostě rozpůlíme. Uvidíme, co to udělá. Jako nerozpůlil jsem to úplně celý, takže by to mohlo teoreticky vydržet. O, ale už se to začíná lámat. Už se začíná potápět. O, ne. Zbohem. O, už kompletně to jde dolů. No jo, ježiš, potop se už, sakra. Proboha, proč to trvá tak dlouho, aby se potopila ta loď? Tak jo, rozseknem to ještě tady. No běžte, pěkně zpátky na dno. A můžeme tady upravit i různé věci. Jako třeba například, jak moc velký budou vlny. Takže teďka, když dám vlny na maximum, jo, to tady vidíte, jak jsou prudký ty vlny. To taky může celkem to z toho ovlivňovat. A jo, šířku vln. Oh shit, jakože to bude úplně na ostro, jo. To je geniální. OK, tahle část lodi se očividně nějak ještě drží. Tak pojďme jí trochu pomoct k tomu procesu utápění. Oh, pěkně to celé rozsekáme. OK, tak jo, zase tam vzpomneme tady tuhle loď. Tam si trochu větší sekací tůlku. A víte, co bych mohl udělat? Tady takhle vyříznujeme takovou maličkou část. Tak jo, s bohem. A začneme to potápět z vrchu. Protože já vím, že tady tohle můžeme začít napouštět vodou nějakým způsobem. Já nevím teďka přesně, jak to funguje. Já mám tady vyloženě na to a jo. Jasný, tady podívejte na to, jak se to začíná vlnit. What the fuck, to vůbec nic nedělá, proboha. Co to má sakra dělat? Když to nic nedělá. OK, stále ta loď drží. Já přemýšlím, jestli bychom to tady takhle rozsekli. Uděláme takový falešný naděje. Wow, OK, už se začíná pěkně lámat, už se začíná hodně solidně lámat. Otázka, jestli to ještě vydrží. Počkat, už je tady nějaká křaplina. Drží loď? Ne, nedrží Titanic, jde dolů. OK, sice tohle není úplně jak reálný život, že Titanic se asi takhle úplně nezlomil. Čekat, tak jo, jdem to dělat. Schválně, ještě tady na tuhle stranu, jestli se to ještě udrží, to mě fakt zajímalo. Můžeme tady i vyloženě zrychlit proces toho potápění, aby se to neřeklo, že to není dostatečný. Oh, už to jede dolů, už to jede dolů, už jde celá loď. Oh, ne. Už se pěkně nám tady naklání. Jack asi tohle nepřežije, bohužel ne. A rychle usekneme jeden komín a druhý komín. A teďka celou palubu. A tady tohle taky usekneme, tak, aby to šlo na rovinu dolů. Můžeme tady mimochodem dávat i jiné věci, než jenom lodě, můžeme teda, než jenom Titanic, můžeme tady dát i nějaký obří nákladní lodě, který samozřejmě se budou potápět trochu jinak. Ježišmarja, já tak strašně miluju ty simulátorské hry. Prostě to je tak kvalitní hra. Nenadou, ale hra je super. Kdybych byl kapitán téhle lodi, co bych udělal? Já bych začal asi hned zdrat. Uděláme tady na začátek nějaký příběh, vymyslíme nějaký scénář. Byla jedna temná noc, teda spíš den. A najednou bouře, už mykla první stožár, který spadl do vody. Lidi začali panikařit. Řekli si, o můj bože, co se sakra tady děje, přežijeme to nebo ne. Na palubě byl Bob. Uvědomil se, že ještě neodpanil se ve svém životě a přemýšlí, jak rychle teďka jednat. Bob rychle vyšel nahoru, aby se podíval, co se sakra děje. A druhý stožár a třetí stožár taky prasknul. Bob si řekl, že je to totálně v hovnech, tak začíná hledat nejbližší kost, kterou by mohl. Ne, ježišmarja, tohle začíná být nějaký uchylný story. Bob se rozbrečel, řekl si, že celý život je v hovnech, mimochodem tady teďka Bob, přetáce se ho tady. A najednou Bob vidí, jak usekli se další části téhle lodi. Bob si říká, že musí jít na první ochranný člun. A najednou se řekla ta špička téhle lodi. Bob si říká, můj bože, tohle je pěkně v háji. Ježišmarja, můj život končí, teď hned. A najednou si neuvědomil, že vlny se začaly být prudší a prudší. Celá loď začíná se nějak tak nestabilizovat. Destabilizovat, je to pěkný slovíčko, já vím. A OK, a najednou tady křaplina, obří křaplina v lodi. Bob neví vůbec, co má dělat. Bob úplně v rozpacích, protože je na levé části lodi a tam nejsou žádný záchranní člověk, že nejsou na pravé části. Tak začíná přebíhat přes tady tuhle palebu. A najednou se to usekne. Rychle, říkám, usekne sakra, usekni to. No, super. Bob zalezl do rohu, až se nakonec rozbrečel. A zjistil, že jeho život nemá smysl. A Bob se potápí.
Bohem, Bobe! A nakonec se rozpůlila celá loď ještě jednou, spadla na Boba a Bob zemřel. Konec příběhu. Tak na druhé straně je party celou noc, protože a celý den, protože se nepotopila. A protože pokračuje dál ve svým příběhu. Ne, dělám si srandu. Příběh ještě nekončí, příběh končí až teď, protože jsem tu rozsekal ze všech stran. A teprve teď se vás potopila. No jo, pěkně pojďte. Ty zbytky té lodi. Pěkně pojďte dolů. O, to je ono. OK, máme tady ještě jednu loď, kterou bych chtěl vyzkoušet. Oh, tady tohle se jmenuje USS Unsinkable, což je nepotopitelná loď, nějaká vojenská. Byl jeden překrásný den a kapitán se hádal se svým podřízeným, že se loď nepotopí nikdy. Ani se přes jeho mrtvolu, že dále loď vydrží naprosto všechno. Ale najednou se před lodí objevil velký ledovec a kapitán si řekl, o můj bože, tohle bude jako Titanic, tohle bude romantický, kde mám svůj rose. Ale potom si řekl, a jo, vlastně, moje loď se nemůže potopit. A jednou bum, potopila se vrchní část lodi. Ledovec ji úplně ukrojil. Laserový ledovec a mimozemšťaní ukrojili. A lodička se začínala potápět. Mimochodem, já fakt umím ty příběhy vymýšlet, že? Já bych normálně měl začít dělat spisovatele. Já vím, taky bych si měl na svoji vlastní knížku natočit. Dobrá, co tady uděláme vůbec? Uděláme tady nějaký vlny, jo, uděláme, ale uděláme je trochu širší. Dobrá, co vůbec tady tohle? Jo, jasný, to je jak moc to bude tahat dolů. Jak to, že se tady tohle nepotopilo, můžete mi to vysvětlit? What the fuck? Oh shit, ok, tak jo, už jsem zjistil, co tady tohle dělá. Rigidity je, jak moc je ta loď flexibilní, takže když to rychle narovnám, tak se ta loď úplně celá zničí. What the fuck? Ještě jednou, počkat. A to je geniální, že to náhodou jsem takhle přidali, takže když to dáme takhle... A tady teďka ta flexibilnost je na maximum. Jo, teďka podívejte na to, bože. Ježiš, budete úplně gumová ta loď a přestat se z ničeho nic. Počkat, když teďka zvedneme ty lodě, jo, jasný, teďka to uděláme. Wow, tohle je divný. Ježiš, ona se ta loď úplně ničí sama od sebe a teďka ji instantně narovnáme, jo, že úplně stuhne. Oh! To je krása, to je ono, teďka se aspoň pořádně drží, i když ta loď nevypadá vůbec dobře. Můžeme s tou lodí aj hejbat? Ne, nemůžeme. Ok, zkusíme udělat něco fakt jako zajímavého. Zkusíme třeba tady useknout jenom takový malý roztomilý čtvereček a zjistíme, co to udělá s tou lodí. Myslím si, že by to reálně nemuselo to letění potopit. Třeba takhle. Úplně něco jednoduchého, prostě najednou z ničeho nic, jim upadlo kus lodi, ale loď se stále drží, schválně. Zkusíme to tady ještě trochu VC useknout, uvidíme, jestli to stále bude držet, jako ty vlnky jsou celkem jako prudký, že? Když o tom teďka tak uvažuju, jako stále to nic neukazuje, že by to mělo se rozlámět. Jak to sakra? Když to by mělo úplně tu loď zničit. Jestli se nemýlím. Jak to, že to nefunguje? To tady je strašně moc věcí, co můžeme jako kdyby vyměnit, nebo já to mám tady bokem. Ta hra totiž otevře dvě aplikace a v jedný můžete upravovat různý ty statistiky. Já mám tady fakt vyloženě cokoliv, co můžu upravit tady fakt strašně moc věcí. Ok, každopádně zkusíme ještě tady trošičku toho useknout. Uvidíme, co to s tou lodí udělá, protože mně se nezdá, že tady tohle by mělo jen tak držet. Sakra, už se zlom! Dělej! Buď jako Titanic! Bože, jak to tady ještě drží? Jako potápí se. Upřímně už se potápí. Jde to celkem vidět, že ta loď to nevydrží. Tak pojďme ji rozseknout. Oh, ty lana to drží. Ne, už ty lana se ji roztrhly. Schválně, mě zajímalo, jak moc třeba ten komín je toho schopen vydržet. Když třeba to fakt jako uděláme brutálně, ten. Jo, jo, ten komín to taky moc nevydržel. Tak jo, zkusíme to dělat trochu méně stabilní. OK, schválně, co to udělá? Oh, naše lodička se potápí. Oh, ne, neopouštěj mě. Tak jo, rozsekneme ji úplně na malý šrot. Ok, vrátíme se zpátky k Titaniku, protože ten si myslím, že je důležitý. Zkusme to jenom prostě tak rozpoulit. Úplně něco jednoduchého tady uděláme. Schválně, co to udělá s Titanikem. Já bych typoval, že se možná potopí. Já nejsem si úplně jistý. Nebo víte co, úplně doslova tam dáme stejný scénář jako u Titaniku. Takže tady prostě vezmeme teďka ten piercovací tool a on narazil takhle z boku na ten ledovec. A mám pocit, že takhle škrtnul. Nevím, jak moc té lodě škrtnul, já si to úplně konkrétně nepamatuju. Já jsem to ještě jako upřímně tak moc do detailů nestudoval, ale prostě uděláme něco podobného. Tady tohle předek lodi, jestli se nemýlím, tak pojďme, třeba to usekneme takhle. Oh shit, tohle možná moc. Ok, tohle, přiznám si, že v reálném životě tohle možná ledovec neudělal, ale to je úplně jedno, uvidíme, co to udělá s tou lodí. Ok, loď se začíná převracet, oh ne, už se to začíná plnit vodou, jop, už se to začíná pomalu jistě plnit, to úplně tady vidíte, jak se ta loď začíná převracet na pravou stranu, nebo, no moje otázka, jako kámo, jo, už se zaklaňuje, už se zaklaňuje, oh ne, Titaniku, neopouštěj mě. O, oh, Titanic se nám potápí, ale vůbec se ani nenáhnul, sakra, normálně Titanic se potom rozlomil díky tomu, tak já ho rozlomím, já vám udělám tu radost, abych se ho rozlomil úplně celýho, tady uděláme pořádnou dírečku, jo, a tady je ta krásná typická scénka toho filmu, jak oni se potápili a byli úplně tady na hraně, ale bohužel, Rosa Jacku, tohle není film, chcípněte, pryč, z celý koncertinou lodí, co? O, oh, můj bože, Titanic, to je krása, už se pomaličku potápí do hlubin oceánu a všichni tady bohužel umřeli, nikdo nepřišel na záchranu. To tady můžete udělat i vyloženě bejsku, cože?
What? Jo, aha. Wow, ok, ona možná má být trochu potopená v lodi, teda ve vodě, ne? What the fuck? Tohle se úplně napíchlo do toho. Má to takhle být? Tak jo, pojďme ještě jedno. Já mám pocit, že ta bejska má být třeba nějak reálně takhle, ne? Třeba polovina tam je potopená, nebo není? To je fakt jako divný, když se to takhle otočilo. Dobrá, uvidíme, co s tím můžeme udělat. Ok, ona začíná plavat na povrch, což je super. Tak jo, pomalu jistě než na povrch. A už jsi tam? No to je super, tak co teď z tebe vypadne, to jsem fakt zvědav. Dobrý, takže tyka to držíš úplně krásně, stabilně, já čekám jenom, jak se přetočíš zase někam. Ale zkusíme ty základy trochu tady. Oh ne, wow, ty zase přetočil. Dobrý, oh shit, ježiš, tak tyhle lidi to na 100% nepřežili v tom, to vám zaručuju. Ok, rozpůlíme ještě tady tohle, to bude krása. Ono to strašně plave, že? Jako je pravda, že já to chápu, i v reálném životě. Obzvlášť, že ta věc tak gigantická, tak se to nepotopí instantně, to se prostě potápí brutálně pomalu. A já chápu, že i relativně v simulátoru to musí být podobný. Ale jo, myslím si, že jsme se dost užili v téhle hře, takže ode mě tohle bude oficiálně vše, díky moc, že jste se dívali. Jestli se vám tady tohle líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě můžete lajkovat, budu se to moc vážit. Ale ještě díky, že jste přišli do konce a budu se vás zapít všeho videa. Tady zatím čas!